Ahoj, já jsem Ivan, lídr Pirátů. Ahoj, já jsem Vítek, lídr Starostů. Dnes vás zdravíme z Prahy, z našeho starostovského sněmu, a to poselství, které vám chceme dát, snad bude optimistické. Dnes jsme představili plán oživení našeho hospodářství a teď ho chceme představit i vám. Česká ekonomika potřebuje oživit jako sůl. Vláda naší zemi zadlužuje tak rychle, že výkon našeho hospodářství nestačí na to, aby jsme své dluhy spláceli. To máte jako když si vezmete hypotéku a najednou začnete vydělávat míň a ty peníze vám nestačí. Můžete si půjčovat dál, ale banky vám půjčují stále za víc peněz, protože jste pro ně riziko. A v takové situaci teď v České republice jsme a ta budoucnost není zrovna růžová. Podle údajů z Evropské komise i podle dat z Ministerstva financí je Česká republika jednou z nejpomalejších ekonomik v Evropě. My máme plán, jak české hospodářství nastartovat. Pojmenovali jsme ho Bilion pro budoucnost. A tenhle plán by nás měl vrátit do špiček evropské ekonomiky. Začíná to tím, že začneme sledovat světové trendy. Česká republika prostě nemůže zůstat montovnou. Ve světě momentálně roste průmysl zaměřený na nanotechnologie, biotechnologie a genetiku. Prudce se rozvíjí 3D tisk a dokonce už existují experimenty, kde se na 3D tiskárnách tisknou celé domy. Naštěstí se tamhle novinkám v Česku docela daří, ale vláda je málo podporuje. A taky nám chybí dostatek kvalifikovaných lidí, který by v těchto oborech pracovali. Proto chceme opravdu hodně investovat do vzdělávání a podpory vědy a výzkumu. Chceme, aby celkové výdaje na vzdělávání činily 6% HDP a investice do vědy a výzkumu měly podíl asi 2,5% HDP. Asi ale víte, že zároveň chceme tenhle stát donutit šetřit. Počítáme s tím, že na investicích do školství by se podílely i soukromé firmy. Co by za to na oplátku získali? No získali by profíky. Profíky, kteří by byli určeni přímo pro jejich konkrétní specifické potřeby. Chceme motivovat firmy v České republice, aby se až ze 2/3 podílely na investicích do výzkumu. Tím by mohlo vzniknout u nás v České republice mnohem více originálních objevů a patentů. Teda win-win. A chceme taky víc robotů. Možná to zní jako vtip, ale není. Možná jste si všimli, že v době covidu se mohutně automatizovalo a digitalizovalo. A tenhle trend musíme podpořit, protože podle dat OECD se ukazuje, že země s robotizovaným průmyslem vykazují vyšší produktivitu práce, nižší nezaměstnanost a o vyšších mzdách se ani nemusíme bavit. Celkově chceme, aby Česko bylo robotizované asi jako Německo. To znamená jednoho robota zhruba na 30 obyvatel. Bohužel to ale neznamená, že každá domácnost bude mít robotického sluhu. Takhle daleko ještě nejsme. Ale znamená to konec levné práce, konec dovážení agenturních pracovníků a urychlení transformace ekonomiky. S digitalizací souvisí i náš další plán na vylepšení české infrastruktury. S investicí přibližně 30 miliard během příštích 5 let chceme investovat do 5G sítí přibližně pro 7 milionů obyvatel. Půjde o investice soukromého sektoru. Stát má totiž prostředky, jak firmy motivovat k tomu, aby investovali. Třeba zrychlenými odpisy. A chytrý stát může digitalizaci šikovně a chytře urychlit. V rámci jakékoliv stavební zakázky, silnice, infrastruktury může zároveň dojít pokládce kabelu pro vysokorychlostní internet a tím se samozřejmě sníží náklady. Tak to dělají například v Rakousku a zase je to win-win. Větší investice si samozřejmě vyžádá i dopravní infrastruktura. Doprava a mobilita je krev hospodářství. A tak, když nemůže proudit, nemají svaly ani mozek kyslík. Proto chceme investovat 120 miliard do železniční sítě a ta nám otevře cestu k následnému budování vysokorychlostních tratí. A stejnou částku plánujeme také nalít do výstavby zhruba 600 km chybějící dálniční sítě. A když jsme u dopravy, můžeme si o elektroautech myslet, co chceme. Ale je to trend. Nenadarmo se teď největší automobilky jako Volkswagen věnují právě stěžejně rozvoji elektroautomobilů. V Česku je automobilový průmysl pilířem hospodářství a stát mu musí jít trochu naproti. A ještě ke všemu za pár let přestanou být elektroauta na silnicích v menšině.
V roce 2030 by mohlo být v Evropě až 40 milionů elektroaut a lidé musí mít podmínky pro to, aby je mohli používat. Stát samozřejmě musí reagovat, například tím, že vybuduje tu správnou infrastrukturu. Jenom v České republice bychom potřebovali asi 80 tisíc elektrostojanů. V Česku nyní pracuje zhruba 44% maminek s malým dítětem. A možná by chtěli pracovat i další, ale prostě nemohou. Pojďme jim to ulehčit. S naším návrhem zavedení TET na hlídání, investicemi do výstavby školek a škol a podporou zmiňovaných zkrácených úvazků by se na trh práce mohla dostat další velká skupina lidí. Podobný scénář s částečnými úvazky platí u seniorů, kteří by chtěli pracovat. Nemůžeme samozřejmě zapomenout na zrychlení výstavby bydlení. Náš plán počítá s výstavbou až 100 000 nových bytů. Tím vyrovnáme obrovský převis poptávky nad nabídkou, který žene v současné době ceny bytů tak dramaticky nahoru. Znamená to investici zhruba 200 miliard korun. Z velké části se bude jednat o investici soukromého sektoru. Stát musí ale pro rychlou efektivní bytovou výstavbu vytvořit také funkční legislativu a umožnit obcím budovat svůj vlastní bytový fond. V plánu toho máme ještě hodně, ale to bychom tu byli strašně dlouho. Sledujte proto naše sociální sítě a tam se dovíte víc. Díky za podporu. Tahle země si prostě zaslouží lepší budoucnost.